Potřebovala jsem do Pricing Tables nacpat do každého tlačítka jeden pop-up. Zjistila jsem, že to v Brixu úplně moc nejde. Tady ale vidíte, tady je WordPress+, tady je webová vizitka, tady je pop-up web. Že to jde nějakým způsobem udělat. Musí člověk trošku programovat. V Brixu bohužel funguje to, že pop-upy se dávají přes interakce. Já třeba z Elementoru jsem byla zvyklá, že bych tady našla někde tlačítko, link, jo, a už je vidět, že jsem tady hledala jako dynamický data a tam bych narvala ten pop-up. Tady to úplně nejde. Je potřeba nastavit interakci a ta interakce se nastaví pro celou tu tabulku, to znamená pro všechny 3 sloupečky, což nechci. Já chci každý sloupeček, respektive každý to tlačítko, aby mělo jinou interakci. Takže s pomocí AI jsem dala dohromady kus kódu, který tohleto zvládnu udělat, zajistit. Kód najdete u mě na webu, dávám odkaz dolů do popisku videa a trošku vám to popíšu. Jedná se teda o skript, který si vytáhne to správné umístění, správný tag, vytvoří cyklus a v tom cyklu najde odkaz neboli to tlačítko a v něm potom poslouchá, jestli na něj zákazník nebo návštěvník kliknul a podle toho, v jakém cyklu kliknul, to znamená na který tlačítko kliknul, tak se spustí ten pop-up a to je Brix Open Pop-up plus číslo. Číslo je úplně jednoduchý. Když se tady podíváte na Brix Templates, tak tady je pop-up. Buď je vidět přímo v shortcodu, anebo když najedete na edit, tak vlevo dole vidíte post rovná se 154, takže jakoby číslo 154, to je web, to je to 3. tlačítko a tady je vidět, že 154 je vlastně ten index 2, protože se to počítá od 0, 3. tlačítko. Takže jediný, co by se u vás mělo měnit, budou tyhle ty čísla. Případně pokud budete mít třeba 4 ty tabulky, tak tady ty ify budou 4, pokud budou 2, tak budete mít if jenom 2krát. A pak tu jsou ještě 2 zakomentované řádky. První je, pokud by se dělo to, že to tlačítko se bude chovat nějak jinak, tak ten zabraňuje výchozímu chování toho odkazu toho tlačítka. A druhý řádek je potom výpis do konzole, kdy si prostě zkontrolujete, když by se nezobrazoval pop-up, že ho to nějakým způsobem volá, vypisuje se, že volá to ten nultý pop-up, ale nezobrazuje se pop-up, taky nejspíš chyba jinde než v tom kódu.